Jsme opravdu úžasní, jsme hrozně rádi, že jsme tohle jarní turné mohli zakončit právě tady a právě s váma. Náš čas bohužel není neomezený a každá prdel jednou musí skončit. Tudíž, tamhle je náš stánek. My děkujeme pořadatelům, děkujeme technice, která s náma celý tohle turné absolvovala. Obrovský díky kapele Traktor, kterou dneska samozřejmě taky uvidíte, za to, že jsme to s nima mohli celý jet, za to si myslím, si zaslouží od nás všech velký potlesk. Děkujeme jim! Ale hlavně děkujeme vám všem, kteří jste sem dneska přišli, protože bez vás bychom tady vůbec nebyli. Já doufám, že se nevidíme rozhodně na posteri. Mějte se nádherně, děkujeme a zase někdy ahoj, mějte se zaločí! Yeah.
svou fotku. Už se nám rozutečete. Tři, dva, jedna.